Přijímací zkouška Na plácku za domem bylo dětí jako smetí. Smáli se a dováděli. Jen Monika, devítiletá holčička drobné postavy, se tvářila smutně. Stála u laviček a nesmíle pozorovala to pestrobarevné dětské hemžení. Na jejím obličeji, který byl pihami posetý, ležel temný stín. Nikdo si s ní totiž nechtěl hrát. Ve třídě měla jen jednu kamarádku a tady na sídlišti vůbec žádnou. Děti ji mezi sebe nebrali, protože byla taková zvláštní. Slabá, tichá a bázlivá. Mezi rozdováděné křiklouny se zkrátka nehodila. Ještě chvíli smutně přihlížela tomu rozesmátému dovádění, a pak se pěšinou mezi vysokými paneláky vydala zpět domů. Se sklopenou hlavou a zavalená smutkem jako horská výprava lavinou málem narazila do party dětí, postávajících na betonovém prostranství před samoobsluhou. Byly to holky a kluci od nich ze školy. Někteří chodili do její třídy, další byli o pár let starší. Ahoj Móňo, oslovila ji Veronika. Nejstarší a také nejprůbojnější děvče z celé party. Ahoj. Kuňkla Monika nesměle a chtěla co nejrychleji zmizet. Jenže děti ji nepustili. Hele Moniko, jestli chceš, můžeš patřit mezi nás. Pokračovala dál Veronika. Stačí jen splnit jeden úkol jelikož nebylo nic, po čem by Monika toužila víc, rychle se zeptala. Jaký úkol? No docela obyčejný. Půjdeš do samoobsluhy a doneseš nám čokoládu, milku z oříšky. No jo, zatvářila se nešťastně Monika, ale já u sebe nemám ani korunu. Děti se začaly smát jako pominuté. Nechceme, aby si ji koupila, musíš ji získat nějak jinak. A jak jinak? Ptala se překvapeně Monika. Bez peněz, koupit čokoládu dokáže každý. To by nebyla žádná zkouška, jí se jednohlasně. Prostě tam půjdeš a ukradneš ji, řekla Veronika rázně. Ale to se nesmí. Ohradila se nesměle monika. Táta mi říkal, že kradou jen zlí a nepoctiví lidé. Jak chceš, vyber si, můžeš patřit mezi nás, ale taky nemusíš, to záleží jen na tobě. Monika na tou nabídkou chvíli rozpačitě krčila nos, ale nakonec přece jen vykročila k obchodu. Děti se za ní dívaly, se směsí pohrdání i obdivu. To jsme zvědaví, jestli to zvládne. Špitali si posměšně. Mezitím už Monika bloudila mezi regály a sbírala poslední zbytky odvahy. Chvíli měla před očima tátovo, zachmuřené obočí, chvíli svoji nekonečnou samotu. Chvíli věděla jistě, že krásce nemá, a chvíli byla odhodlaná udělat cokoliv. Jen aby ji ostatní vzali do party. Ne, už nechci být sama, řekla si nakonec. Rozhlédla se a natáhla ruku po čokoládě. Už, už by si ji strčila do kapsy, když v tom se za ní ozval povědomý hlas: Nazdárek, Moniko, jak pak se máš? Monika sebou škubla a zakoktala: Já, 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 se, já se mám dobře. Jana od nich z domu na ně nevěřícně pohledla. Vypadáš spíš, jako bys byla nemocná. Vždyť si bledá jako stěna a celá se třeseš. Co se ti stalo? Aniž by si to Monika uvědomila, začala ze sebe soukat celou nešťastnou příhodu o přijímací zkoušce do místní party. Při vyprávění se studem červenala od kořínků vlasů až po nechty na nohách. Zadrhávala se a do očí se jí draly slzy. Jana také rudla, ovšem ne studem, nýbrž stekem. To jsou mi pěkní kamarádi, vzdychala nakvašeně. Přece bys k ním nechtěla patřit. Víš co, tady máš peníze čokoládu jim kup a řekni jim, že se zloději se nekamarádíš. Pak si půjdeme zajezdit na kole, co říkáš? Monika se nemusela dlouho rozmýšlet. Koupila čokoládu a utíkala k hloučku dětí. Chvatně ji strčila Veronice do ruky a hrdě na ní vykřikla. Tady jí máš, koupila jsem ji pro vás. A abyste věděli, s těmi, co druhé navádějí ke krádežím, se kamarádit nebudu. Pak se otočila a stejně rychle, jak přiběhla, pelášila domů pro kolo. Čekalo jí totiž skvělé odpoledne s Janou.